8, Danko Dovec, tu 4 bit. 3, 2, úroveň 0, minus 35 decibel. Zvyšujeme, přidáváme tlak 14, 12, 18, 54. Výsledek pozitivní. Spusťte motory. Digitální láska. A digitální věk. Jen ty a já, my dva přichází, mám moc času, nám nezbývá opona, padá konec představení, není rozřešení pro nás hříšní lidi, rozpustili jsme vaše chyby, v litrech plazmy poslali je zpátky. Já bohužel jsem zahlíd, co je dál, zdál se mi sen, viděl jsem zem, kde kapitán nemůže volně vlády, by si přál nakládat se svou nervovou soustavou, sám mám rád. Co tě chce vysát, přisát se na tebe a vzít ti kus duše, oprcatý, prodatý a jít. Prodatý a jít. Prodatý a jít. Prodatý a jít. Prodatý a jít.